Nebude započítávat do konečného pořadí pro tým Dešenice 23.06. Je hodnota prvého pokusu, tato hodnota by zatím stačila na čtvrté místo. No a my se můžeme těšit, že se nám představí na košíku Martin. Na stroji by měl být trenér Pepíček, na bečka Amálka, na rozdělači Ondra, na levém proudu Vašík s Lindou, no a pravý proud Anička a Adélka, takže to je složení týmu mladší kategorie Žďovce, jejich nejlepší čerta 17.01. Týmu Žďovce budou mít své fanoušky zde na tomto rozběhu. Je třeba si ten poslední rozběh pořádně užít, pozbudit, jak by Bystřice, Štěpánice, všechny týmy by mohli pozbudit tento tým. Teď se teď připravil na základně 33.03, hodnota, která byla z prvého pokusu. Zatím vede tým Bystřice 19.85, na druhém místě Klenová 26.97 a Dešenice na místě třetím 23.06. Takže vypadá, že kamarádi ze stejného týmu jsou připraveni pozbuzovat ty nejmenší, mladší kategorie, mladší žáci a tým Žďovce. Těchto závodníků. Já
na dráze útočí, takže jak to bude vypadat na tom.